Takže vážení přátelé, dovolte mi, abych pozvala první dekorované umístěné na prvních třích místech ve Formanské jízdě jedno z křeží dekorování. Bude to Michal Bančík, Jaroslav Marman a Pavel Reichl. Takže poprosím tyto tři do koloviště. Michal Bančík, Jaroslav Marman, Pavel Reichl. Prosím je k dekorování. Tvrdili, že jo, tak zase Petra tam něco má. Mají. Jo, lítají, máš lidko, kde na to skočí. Takže poprosím před diváky. První místo, krásným výsledkem, 2:13:03 a bezchybnou jízdou, tedy i rychlou jízdou, Jaroslav Marvan s Klisnou Marka. Tak už to nech, potom. Druhé místo obsadil Pavel Reichl s koněm Nadar, také bezchybnou jízdou v čase 2:41:03. A třetí místo, a už Michal Bančík jde bez vozu, Michal Bančík s koněm Nik, celkovým výsledkem 3:04:31. Takže gratulujeme, poprosíme o čestné kolečko, ať si diváci prohlédnou střežení. Jaroslav Marván s Markou, Pavel Reichl a Nadar a Michal Bančík s Nikem. No a nyní bude následovat tedy prohlídka ovladatelnosti v kládě, takže poprosím všechny závodníky, aby přišli za panem hlavním rozhodčím do kolobiště.